Ahoj, vítám tě doma v těle, já se jmenuji Johana a dnešní lekce je zaměřená na tvůj střed. Je to pilates na posílení našeho kóru a na uvědomění si hlubokých svalových vrstev. Pro dnešní lekci budeme používat ručník, klidně ti bude stačit nějaký takhle menší a rovnou se na to vrhneme. Pojďme začít v pozici Mermaid, kdy pokrčíš obě dvě nohy, pravá noha bude před tebou, levá za tebou. Pokud už teď cítíš, že se ti hodně zvedá ten levý bok a nejde ti dosednout do podložky, tak si klidně už rovnou vezmi ten ručník, úplně si ho přelož na malinko a vypodlož si tu levou hýždi. S nádechem vytáhni obě dvě paže vzhůru ke stropu, jenom se tady vytáhni si ramena vzhůru ke svým uším a potom s výdechem ramena do šířky, lopatky do dálky od sebe spolu s klíčními kostmi. Pojď ještě 4krát, jenom se vytáhnout a s výdechem ramena do šířky, vytáhni se za temenem. Nádech se vytáhni vzhůru a s výdechem do šířky. Ještě 2krát. Zkus se nadechnout mezi svoje lopatky. Poslední jeden. Nádechem vytáhni a s výdechem do šířky. Zkus tady ještě na chvíli nechat zvednuté obě dvě paže a s výdechem lehce stáhnout svoje žebra směrem dolů, tak jako by si je chtěl udělat kompaktní se zbytkem svého trupu. Vytáhni se za temenem, s nádechem pravá paže jde vedle tebe, levá paže jde do úklonu. Jenom se protáhni a zkus svůj levý sedací hrbol, možná ten, který teď máš a na tom ručníku, zatlači do toho ručníku a od něho odtáhni levý malíček do dálky. Pořádně se tady nadechni se do levé strany svého trupu a nechej svoje ramena otevřená. Obě dvě strany tvého trupu jsou dlouhé, takže jak ta levá, tak i pravá. Nádech, s výdechem se vrať zpátky a s nádechem pojď rovnou na druhou stranu. Teď to prodloužení hledáš mezi pravým malíčkem a pravým sedacím hrbolem. Tam se protáhneš, ale zároveň necháš pravé rameno daleko od ucha. Ještě jednou se nadechneš a s výdechem se vracíš zpátky. Nádech obě dvě paže dopředu, s výdechem se teď přetočíš malinko proti své přední noze, pokládáš dlaně do podložky, s nádechem jdeš od hlavy, obratel po obratli do předklonu, popojedeš dlaněma směrem dopředu, vytáhneš se za temenem, zkusíš srovnat záda, taky zase vytáhnout se tentokrát za oběma sedacíma hrbolama a vracíš se zpátky, dlaně přitahuješ. Nádech obě dvě paže vzhůru. S výdechem od hlavy do předklonu, protáhneš se za temenem, vytáhneš se do obou směrů, za hýžděma a za temenem dopředu a vracíš se zpět. Naposledy nádech. Výdechem od hlavy, obratel po obratli směrem dopředu, do prodloužení hlavy, prodloužení temene, celé páteře a vracíš se zpátky. Pojď přehodit nohy. Pokud potřebuješ, tak můžeš zase vypodložit, takže pravá hýždě teď bude vypodložená, pokud ten pravý sedací hrbol není položený v podložce. Nádechem obě dvě paže vzhůru ke stropu, zase zkus vytáhnout ramena a s výdechem teď pokrčíš lokty, vytáhneš je do strany. Nádechem dlaně namíř na sebe, ramena vzhůru a s výdechem pokrčíš lokty. Ty paže si periferně vidíš v tom pokrčení. Zkus teď napojit i práci svých žeber, takže zkus nechat kompaktní. I jakmile vytáhneš ty paže vzhůru, tak ti žebra nevyjedou dopředu. A výdech, pojď ještě 2. Poslední jeden.
Nádechem obě dvě paže vzhůru, pojď se přetočit tentokrát k levé noze, pokládáš obě dvě dlaně dopředu a jdeš s rovnými zády směrem vpřed a potom od své pánve obratel po obratli se vracíš do sedu přes kulatá záda. Nádech, vytahuješ paže, jdeš rovnými zády směrem dopředu, protažené temeno a potom od pánve obratel po obratli zpátky, pojď ještě dvakrát. Vytáhnout paže před tebe, rovnými zády vpřed, jenom si navnímej plynulost svého dechu, pomalu i protažení, rozcvičení svých paží, zahřátí, určitě cítíš zahřátí a teplo a vracíš se zpátky přes kulatá záda. Tak pojďme si vzít ručník, vytáhnout ho z podjíždí, pokud tam byl. Tentokrát z něho uděláme takovou nudličku, takže si ho vezmu na délku a přeložím ho úplně takhle. Dvakrát. Vložíme si ten ručník pod svá kolena. Chodidla jsou opřená do podložky na šíři tvých kyčlí. Takže pozor, ať se ti kolena teď nerozjíždí od sebe, zkus je nasměrovat směrem vzhůru. Chytneš si ten ručník, pokrčíš kolena a s dalším výdechem, nádechem se ještě vytáhni a výdechem si představ, jako by tvoje sedací hrboly se chtěly sklouznout směrem dopředu k tvým patám a ty si jdeš směrem dozadu po velkém oblouku, velkém Cčku zarolovat do takového homogenního oblouku a nádechem se vracíš zpátky. Takže zase podsouváš svoje sedací hrboly směrem k patám a jdeš hezky pomalinku do Cčka. Hlava je v prodloužení, ve vytažení. Pořád udržuju Cčko v páteři. Obě dvě kolena míří směrem dopředu. Nadechni se pod svoje klíční kosti. Pokud je ta představa příliš náročná, tak to vyzkoušej aspoň párkrát představou. Nádech pod klíční kosti a nechej svoje klíční kosti roztáhnout do délky. S nádechem se vytáhneš za tím ručníkem směrem vzhůru, krčíš lokty. Pojď ještě 3krát. Od sedacích hrbolů obratel po obratli směrem do toho Cčka. Zároveň tam nechávám dlouhé vytažení za temenem. Máš protažené paže a vytahuješ ten ručník směrem vzhůru. Takže si s ním vlastně lehce pomáháš srovnat ty kolena. Tak, aby pořád byly na šíři tvých kyčlí. Teď se nadechni směrem do široka, do svých žeber. A výdech. Pojď ještě párkrát nadechnout se tady v té pozici. A výdech. Co nejvíc žebra. Nádechy do šířky. A s nádechem se vytáhneš za tím ručníkem do sedu. Super. Vytahuješ si ručník spod kolen. Tak, vytahuješ ho směrem dopředu před sebe. Zkus malinko povolit svoje palce, namířit je proti sobě, tak aby úplně nebyly zaťaté příliš, ale spíš to držíš ten ručník malíčkami. S dalším nádechem se zase vytáhneš za temenem a teď s výdechem od sedacích hrbolů, které se chtějí podívat až směrem na paty, a se lehce zaroluješ směrem dolů. Levá paže zůstane stát, s nádechem pravý loket se krčí a ty se podíváš na svoji pravou pěst. A s výdechem se vrať. Nádechem jdeš směrem doleva, krčíš levý loket, jako by si chtěl úplně ten ručník roztrhnout a výdech se vrať. Nádechem pravý loket krčíš. A výdechem se vrať. Pořád, pojď si ještě párkrát.
ve svém tempu, hezky pomalinku, protože pilates je o kontrole preciznosti, kterou dosáhneme právě v tom pomalém tempu. Hezky pod kontrolou. Pořád se vytahuješ za ten bedem. Pojď to zkusit ještě 3krát. Tvoje ramena jsou daleko od uší. Pojď naposledy. S nádechem se vracíš zpátky. Super. Pojďme poslední cvik v tom roll downu. Nádech s výdechem. Držel se zpátky. Sedací hrboly kloužou dopředu. Nádechem vytahuješ paže vzhůru. S výdechem je vracíš. Nádechem jdeš pažemi směrem doprava. Levá pěst jde nad pravé koleno a s výdechem na střed. Nádech, obě dvě paže vzhůru, nevracím se nahoru. A s výdechem na střed, nádechem jdeš doleva, pravá pěst jde nad pravé koleno. Výdechem na střed, nádech nahoru a výdech na střed. Pojď naposledy, nádech, obě dvě paže doprava, výdech, nádech nahoru, výdech na střed, nádech obě dvě doleva, výdech na střed a nádechem se vytáhneš vzhůru. Spojíš si chodidla proti sobě, položíš je na malíčkové hrany a na chvilku si odpočínáš v pozici diamantu. Uvolníš svoje flexory, kyčlí, třísla a jenom se tady párkrát prodýchni. Věřím, že pokud ti při rozcvičení nebylo teplo, tak teď už ti je. A nádechem se pojď vrátit zpátky. Pojďme si ten ručník tentokrát přehnout takhle do čtverce. Pokud máš ten ručník tlustší, tak klidně můžeš nechat trochu na délku, ale jinak můžeš nechat čtvereček. Dej si ho za sebe, půjde pod hlavu a potom se přes levý nebo přes pravý bok dostaneš přes pokrčený loket do lehu na zádech. Ten ručník bude pod tvojí hlavou. Pojďme pokrčit obě dvě kolena. Vytáhnout obě dvě paže vzhůru. Nadechnout se mezi svoje lopatky. Hezky se tam opřít. Zkus se i opřít o svoji kost křížovou, takže pod bedry je mini prostor. Opřu se o kost křížovou a jenom se na té kosti křížové zhoupni zprava doleva, aby si opravdu ujasnil, že se o ní opíráš a neopíráš se o svoje bedra. Nádechem potom zastavíš na středu, výdech. Zkusíš nechat opřenou tu kost křížovou v podložce, takže máš pánev v neutrálním nastavení a s nádechem zvedáš pravou nohu tabletop, výdech a dalším nádechem i levou nohu přidáš do tabletopu, takže pokrčení kolen, jako bychom je opírali ty lítka o nějaký stůl, měli je položené. Nádechem teď vytahuješ levou nohu dopředu, dozadu nebo před sebe a pravou paži za tebe. S výdechem se vracíš. Teď druhá strana, takže pravá noha se protahuje, levá paže do dálky a výdech. A jenom si to tady takhle střídáš. Tvým úkolem bude se pořádně opřít mezi lopatkama a nenechat svoje žebra vyjet směrem vzhůru. To je první úkol. A tvůj druhý úkol bude nechat svoji pánev v neutrální pozici. Takže se pořád opíráš o tu kost křížovou a prostor mezi tvými bedry se nezmenšuje a nezvětšuje. Je tam pořád hezky stejně nastavený jako v tom leže. No a do toho volně dýcháš po zadní straně svých zád. Hezky si zpomal, ta cesta do otevření je stejně dlouhá jako do toho zavření.
Tak, pojď zkusit i ještě 4krát, jenom vystřídat. Až budeš mít 4, tak s tím hezky kompaktním trupem zastavíš na středu a s výdechem položíš levou a potom pravou nohu zpátky do podložky. Na chvíli uvolníš svoje paže a jenom si prodýchneš po zadní straně svého trupu. 1 nádech. Od hlavy od temene až po poslední obratel na páteři po zadní straně. Ještě 1 nádech. A výdech. Dalším nádechem znova vyjedou obě 2 paže do předpažení. Dlaně teď namíříš směrem ke svým nohám. Nádechem levou a potom pravou vyjedeš směrem vzhůru zase do tabletopu. Dlaně lehce zatlačí do tvých stehen. Nádechem protahuješ levou nohu do dálky, necháš tam tu dlaň a s výdechem pořádně zatlačíš stehno proti dlani a dlaň proti stehnu. Nádechem teď pravá a s výdechem zatlačíš. Nádechem protahuješ levou a výdechem zatlač. Zkus ten dech pořád udržovat směrem do zadní strany trupu a do šířky svých žeber. Svého hrudníku. Výdech hezky zatlač. Zkus si vzpomenout na oporu o kost křížovou. Tvoje pánev zůstává pořád ve stejném nastavení. Ani se nepohne s tím pohybem. Zároveň tvoje ramena jsou hodně široká. Pojď ještě 3krát. Zase zkus si zpomalit a opravdu si navnímat svůj střed. Zastavíš na středu opření, navnímej opření o hlavu, mezi lopatky a o kost křížovou, o tyto 3 body. Představ si, jako by ty 3 body tě lehce táhly směrem dolů. A potom s výdechem levé a pravé chodidlo položíš do země. A na chvilku jenom protáhneš pravou nohu. Uvolníš tříslo, vrátíš zpátky a pojď levou nohu na chvíli natáhnout. A s výdechem vrátíš zpátky. Tak tentokrát si vezmeme ten ručník, pojďte si zpátky na chvíli do sedu. Ten ručník si teď natáhneš za sebe a lehneš si na něj. Nech si tam kus za sebou, aby si na něho dosáhl. Chytneš ho za ty rohy. Pojďme nechat zase pokrčená kolena, tak jako předtím. Lokty míří směrem vzhůru. Pozor, nám ten ručník nevyjede, takže opravdu do něho hezky nalehni. A s dalším nádechem vytahuješ ten ručník směrem vzhůru. Vytahuješ ho nahoru, máš pokrčené lokty a jdeš si do roll-upu. Tvoje hlava je v prodloužení, vytahuješ se vzhůru. Zkus zvednout pravou, levou nohu. Pořádně to tady prodýchnout, ramena nechat do šířky. Levá na zem, pravá na zem a uvolňuješ si. Zkusíme to ještě 3krát. Nádechem vytahuješ ty paže směrem vzhůru. Vytahuješ levou a potom pravou nohu. Potom pravá na zem, levá na zem a ty se pokládáš. Pozor, ať si příliš nepřitahuješ bradu na hrudník. Tak jdeme ještě 2krát. Vytahuješ nahoru ty paže. Vytahuješ, že ty paže ti zvedají hlavu. Pojď lopatky zkusit opravdu až od země. Hlava je v prodloužení, levá noha, pravá noha. Pravá a levá a pokládáš. Jdeme naposledy.
Nádechem a výdechem vytahuješ si pomocí paží tu hlavu od podložky a zvedáš pravou, levou. A pokládáš levou, pravou a uvolni si. Pojď se přes levý nebo přes pravý bok dostat až úplně na všechny 4 do pozice kočky. Ten ručník už si můžeš dát na stranu, odhodit ho. Tak, svoje dlaně dáš pod ramena, kolena půjdou pod tvoje kyčle. Nádechem protahuješ levou nohu směrem za sebe. Vytáhni se mezi lopatkami, zkus si najít zase všechny ty 3 body, na kterých jsme teď leželi, opírali se o ně. Tak teď ty 3 body si zkus představit, že tě teď táhnou lehce směrem nahoru, vzhůru, ke stropu. Nádechem pravý loket krčíš, jdeš do lehké rotace, pravá dlaň zůstane namířená mezi tvými prsy. S výdechem vracíš, nádechem zvedáš levou nohu vzhůru. Představ si, jako by ti zvedal patu levou vzhůru, nějaký balónek s heliem, výdech polož a nádechem jdeš do rotace zase zpátky doprava. Zkus nenechat spadnout levý bok. Ten se pořád vytahuje vzhůru a ty tam máš krásné protažení v rotaci. Výdech uvolni, nádech zvedni. Výdech do podložky, nádech, pravý loket se krčí. Podívej se do té pravé dlaně, ale nech hlavu v prodloužení, výdech uvolni. Pojďme ještě 2. Zvedáš nohu, neprohneš se v bedrech, ty jsou pořád v prodloužení. Levý bok zvedni, zvedni, zvedni a výdech naposledy. Nádech, levá, zase nechci se tam prohnout, protáhni kost křížovou do dálky. Poslední rotace doprava. Vytáhni levý bok od podložky a výdech uvolni. Levá noha se položí pod tebe, pravá jde v prodloužení. Nádechem zvedáš pravou patu, jako by ti někdo vytáhl směrem vzhůru, ale neovlivní ti to bedra. Výdech uvolni. Nádechem jdeš doleva, do rotace. Levá dlaň teď jde proti tvoje hrudní kosti a ty se podívej do té levé paže a zároveň nechej do levé dlaně a vytažení za temenem. Výdech uvolni, nádechem pravá paže, noha vzhůru, výdech. Nádechem do rotace a výdech uvolni. Jdeme poslední 2. Zaměř se na pravý bok, aby ti nepadal směrem dolů, ty ho vytahuješ naopak a taky se zaměř na to, aby si příliš nehyperextendoval pravý loket, takže se otlač od malíčku, od palce, na té pravé paži se odtáhneš. A výdech uvolni, pravé koleno jde pod tebe. Nádechem se podívej dopředu, zkus nechat dlouhou páteř, i když jsme v lehkém prohnutí, tak pořád tam mám délku a s výdechem od pánve, obratel po obratli, jdeš do vyhrbení a zase je ten oblouk co nejdelší. Nádech, pohled dopředu a výdechem vyhrbí. Ještě jednou nádech. A výdechem vyhrb. Nádechem zastavíš na středu, kolena jdou do šířky, špičky u nohou k sobě a ty si jdeš do pozice dítěte. Uvolníš se čelo do podložky, pokud tam nedojde to čelo úplně v pohodě, pojď si dát pěstičky na sebe a položit čelo na ty dlaně na pěstičky. Pořádně prodýchnout. Natáhneme paže, obě paže teď půjdou směrem doprava. Nadechni se do levé strany hrudníku.
Další nádechem jdeš zpátky na střed, výdech a obě dvě dlaně rovnou směrem na druhou stranu doprava. Nadechni se do pravé strany svého trupu. Nádechem se vrátíš na střed a vyroluješ si pomalu obratel po obratli do sedu. A já ti moc krát děkuju, přeju ti krásný den, doufám, že jsi cítil intenzivní zapojení středu svého těla a já se budu těšit zase příště. Ahoj.